Představte si ten nejlepší tenis. Ty nejkvalitnější hráče. Ten nejprestižnější turnaj sezóny. Vstupte do Inalpy arény v Turíně a užijte si dokonalý závěr sezóny ATP. Tohle je turnaj mistrů. Živě na Premier Sport 1. Saskáry jsou plné jackpotů a šance na výhru jsou opravdu velké. Roztočte to s námi a zkuste některý jackpot trefit. U nás jich padá přes 200 každý den. Saskáry, když chceš hrát. Saska, součást Olvin. Když přichází podzimní šero, je čas rozzářit svět okolo sebe. Nečekej na šťastný znamení a roztoč to ve Fortuna kasínu třeba hned. Jen u nás najdeš novou hru každý den. Tak si užij nekonečnou zábavu. Fortuna ti přeje. Hledáš svět, který nabízí víc? Zažij ten pocit. Synodtyp. Parádní trefa! Eurojackpot je ovšem trefa na celý život. Tak zkuste štěstí. Eurojackpot na věky za vodou. Vzrušující podívanou u tohoto pořadu vám přeje Synodtyp. Zažij ten pocit. Pro všechny, kdo ví, že štěstí mají v sobě. Fortuna ti přeje.